Nazdar stavitelé! Vítám vás u dalšího videa ze série Stavitelé v akci. Dneska uvidíte krásné velké stroje a pro mě hodně zajímavou technologii. Tak pojďme na to. Jsou na akci polyfunkční stavba Trnitá 2 Bulvár. Firma zakládání staveb, který dělá podzemní stěny. Objednatelem je MS Invest, který tady dělá tu druhou etapu. Takže co tady dneska uvidíte? Máme tady Liebherra 24, ten tady dělá předvrty. V této části je celkem tvrdo, takže se tady musí chlapi taky stát. Vepředu vidíme pásový řád Kobelko. No a to hlavní, co se tady bude odehrávat, Liebherr s drapákem Stein. Co se tady vlastně děje? Chlapi na té stavbě realizují podzemní stěny, což je konstrukce, která slouží k zajištění výkopu té budoucí stavby. Stěny. Ten to tady převrtá v podstatě do paty, do spodu té podzemní stěny, zasype se to nějakým stabilizačním materiálem a ten drapák to pak bez problému vytěží. Liebherr 855 HDčko, zakládání má myslím 2 kusy, jak jsem se dočetl na jejich stránkách. Drapák Stein, šířka drapáků je nějakých 60 cm. No a tady do té lamely, nebo do těch vodících zítek, natéká ta pažící suspenze. Což není, jak se může zdát, špinavá voda, ale je to bentonitová tekutina, kapalina. Bentonit to je druh jílu, ten se rozmíchá s vodou a působí tam jako pažení té rýhy. Protože kdyby to tam nebylo, tak samozřejmě se to zesype. Vrtačka do země tlačí pažnice, tady u těch podzemních stěn se používá tady ta bentonitová suspenze. Drapák je to lanový, ještě další druh, takzvaný hydraulický. To si myslím, že se v Česku moc nepoužívá. Většinou jsou to tady to lanové provedení. Takže otevře čelistí a nabírá. Výška toho drapáku je nějakých 10 metrů, myslím. Váha, jestli jsem to dobře dohledal, 13 tun. Takže když to spustí do té rýhy, vlastně nastaví to na to místo, kde to chce spustit a volným pádem to padá dolů. Jo, a tím vlastně to nabírá. Tak, má plno, otočí se, vysype a furt to samé dokola. Tady přede mnou je vidět tu vodící zipku,
která vlastně vymezuje prostor té budoucí podzemní stěny a do těch zídek teďka vrtačka vrtá ty předvrty. Ta stěna se skládá z jednotlivých lamel, což jsou vlastně segmenty té stěny. Jejich šířka je kolem 7 metrů, plus minus. To se mění samozřejmě podle projektu. Toto není to žádná skala, ale taky to není prostě jíl nebo štěrk. Takže je vidět, že ta vrtačka už s tím trošku s tím bojuje. Ten drapák by to samozřejmě taky zvládl, ale proč se s tím zbytečně trápit, když se to dá takto zjednodušit. Jo, teďka zámky, odtává to dolů. Libera 24, to už jsem točil několikrát, takže na mém kanále už můžete vidět plno videí tady s tímto strojem. Myšlenka série stavitele v akci byla taková, že vždycky někdo ze stavby nám k akci řekne nějaké info. Tady se nikomu moc bavit nechtělo, tak vám budu muset stačit zase já. Jak už jsem říkal v úvodu, jedná se o stavbu s názvem Polyfunkční stavba Trnitá 2 Bulvár. Je to už druhý objekt této lokalitě. Vedle už stojí, dá se říct, první etapa, a to je Palác Trnitá. Jsme jižně od hlavního vlakového nádraží a musím říct, že tady ta lokalita má obrovský potenciál. To mě potvrdil i zástupce firmy MS Invest, se kterým jsem se na stavbě bavil. Teď je to okolí tady hodně divoké, ale jde to rychle k lepšímu. Firma zakládání staveb tady realizuje podzemní stěnu, ta slouží k zajištění stěn výkopu stavební jámy. Zhruba 4 metry pod terénem je hladina podzemní vody. Technologie podzemních stěn je na vyřešení tohoto problému ideální. Vhodná je také pro proměnlivou geologii, jako na staveništi je, kdy vlastně pod povrchem je hlína, pak je vrstva hrubozrnného štěrku, kde se drží právě ta voda. Pod tím je jíl. V jednom rohu, kde dělá vrtačka, vylézá nahoru tvrdší vrstva břidlice. Podzemní stěna je do hloubky až 14 metrů pod terénem, její tloušťka je 60 cm. Skládá se z jednotlivých lamel, které mají šířku nejčastěji 7 metrů. To je proměnlivé podle projektu. Vodotěsné spojení lamel mezi sebou, což je v podstatě pracovní spára, zajišťuje pás gumový, takzvaný waterstop, a ještě je tam doplněna injektážní trubka. Těch lamel je tady celkem 37, s tím, že pracovní tempo je jedna vytěžená a jedna zabetonovaná lamela denně. Takže realizace samotné stěny je 37 dnů. Plus samozřejmě příprava, nastěhování, úklid, odvoz techniky a zařízení. Zakládání hrabalo stěny taky vedle na tom paláci Trnitá, takže všichni zhruba věděli, co je teď čeká. Stavby jsou jenom pár metrů, dá se říct, od sebe. Výkop jámy bude do hloubky až 9 metrů, stěna bude ve spodní části vetknutá do toho tuhého podloží, aby byla zajištěna vodotěsnost a i ze dna jámy, aby se to netlačilo spodem ta voda. Ta by se podle předpokladu teda měla úplně odstavit, jo? Takže to nepůjde ze stěn ani ze dna, jáma by měla být suchá. Statické zajištění stěn bude pramencovýma kotvama v jedné úrovni. Takže vidět, že je to tvrdší, no, nebudeme říkat, že není. A problém, tady ta tvrdší část v podstatě vystupuje jenom tady na nějaké 4 lamely doprava, 4 lamely doleva. Jinak to ten drapák těží úplně v pohodě. Tady jsou nachystané pažnice před betonáží, to se bude za chvilku dávat do země. To je část v podstatě, která ohraničuje tu lamelu. Aby ty lamely mezi sebou byly vodotěsné, tak se tam přidává takovýto plastový prvek a ještě je k tomu přidělaná injektážní trubka,
Tady kolega zrovna přidělává čerpadlo. To se strčí do spodu té lamely a vyčerpává to pažící suspenzí. A ta se tady před betonáží přečišťuje mrkem na to. A jsou obrovské sila, kde je uskladněná ta pažící suspenze. To, co jde z té rýhy, tak jde tady do té mašinky a tam se ty jemné částičky odloučí od té suspenze, takže to tady vypadává na hromadu. Je to takový jemný píseček, štěrčík, to nakladač vozí pryč. Musí se to prostě přečistit, aby to v té suspenzi se tu betonáží nezostalo. Teď je v nějaké vrstvě štěrku, takže nabírání je v podstatě úplně v pohodě. Jenom pootevře drapák, všechno to vypadne. Nad tím byla hlina, pak se dostane do nějakého jílu nebo něčeho takového. A tady to asi nebude, ale vzadu, jak stojí vrtačka, tak tam je ta bridlica. Styl vysypávání toho drapáku. Můžete na internetu vidět různé videa. Buď to sype takto na zem, to co nabere, nebo k němu jezdí a klasické sklápičky a vozí se to zrovna pryč ze stavby na skládku, což je logisticky asi nejnáročnější, protože je to všecko mokré. Vidíte na zemi, co to je za materiál, takže když to naložíte do sklápičky do vany, tak tam skoro hrozí nějaké otevření čela té vany. A nejlepší je to asi, jak se to dělá tady, když se to navozí dozadu na deponku a pak až to vyschne, teda toto je krásný záběr. Drapák, Petrov. Pak až to vyschne, tak se to vyvozí na skládku. Tady to dělají chlapi, takže to odvážáte nakladač. Už jsem to viděl i tak, že jezdí normálně sklopka a vyvozí to někde na deponku v místě stavby. Tady to dělají tímto stylem, taky to funguje. Jak jsem říkal, šířka té lamely je nějakých 7 metrů. Tady ten drapák má šířku záběru, mistr říkal 2,80 m, takže udělá jeden záběr tady 2,80 m, druhý tady 2,80 m a pak se dobírá ten zbytek, tomu se říká takzvaně hrázka. Já nechat tu suspenzi okapat, ale to zbytečně nedává ven z té rýhy. Vysype. A je ten lanový systém toho drapáku je zajímavý, jak to funguje. Z toho výběru tam vlastně vedu 2 lana. On má v kabině jak kdyby jeden joystick, ale ovládá tam jednou ruku oba dva ty navijáky. Jo, teď se to povolí, otevřel čelisti a zasekává to dolů do toho podloží. Tady tu teďka jde krásně vidět. Jo, v rýze je na spodu odzené čerpadlo, ten to tahá na tu čističku, tady napravo je další trubka, už se tam dostává už ta přečištěná suspenze. A tady chlapi zrovna zdvihají tu pažnicu a bude se to dávat dolů do rýhy.
Hlubka těch lamel je nějakých 14 metrů od terénu. No, zajímavé. Tady ten skoro historický kousek. Lanový jeřáb Kobelko, ale pořád funguje, funkci plní, takže ho tady chlapi v pohodě využívají. No, vedle kolegy je tam piklý Roxor, tam je konec lamelí a tam teď umísťuje tu pažnici, tím se vlastně vytyčí, vymezí vlastně konec té jednotlivé lamely. Vrtačka tam dopažuje poslední metry. Je vidět, že s tím bojuje. záběr. No a jede zpátky na deponku. Výběr vypadá, že už má něco za sebou. Jak jsem slyšel od Stavoša, všechny nové stroje jsou teďka v Německu, kde firma taky dělá. Takže tady je nasazený tento starší kousek, označený, jak už jsem říkal, 855, ale stroj teda je to nádherný. Tady ty nosiče při této práci dostane hodně zabrat, to není klasický na stavbě, když jenom prostě zdvihá materiál. Tady s tím drapákem to lomcuje. Prostě masakr. Podvozek je rovně, ale ta nástavba ta dostává zabrat. Já už jsem tady ty drapáky samozřejmě v Brně viděl, točil několikrát. Odkazy vám dám asi dolů do popisku. Firma zakládání není v Brně žádný nováček, jsou tady celkem často.
Dřív tady ještě fungovala firma Štump. To jsou, myslím, dnešní pohráci. A třeba Královopolský tunel hrabalo tehdejší Top Geo. Tady to chlapi dělají tak, že na kole vždycky přijede, vybere to, co je na zemi, a zbytek mu tam ještě nasype přímo z drapáku. No, vrní si pěkně. Ono samozřejmě do nějakých tvrdých hornin existuje i jiné řešení. Já jsem v zakládání dřív taky pracoval. A v roce 2012, jestli jsem to dohledal dobře, podle fotek a videí, jsem byl na stavbě vodní elektrárny ve Štětí, kde byla právě nasazená hydrofréza, což je mašina, která se používá právě do takové horniny, kde už to ten drapák nedokáže. Bylo tam toho takové množství, že se použila ta hydrofréza. Tam byly lamely až 20 metrů hluboké, takže horník třeba, to už si fakt nepamatuju, 7-8 metrů se dělal klasicky drapákem, pak se nasadila ta hydrofréza. Co to je? To je mašina, která má na spodu zubené kola a tu horninu prostě rozfrézuje. Pak je tam u spodu čerpadlo, které nasává tu suspenzi s tím roztrceným materiálem a předposílá to nebo pumpuje to do toho čistícího centra. A tak to vlastně ten koloběh je pořád dokola. Takže v místě, kde je to tvrdé, kde to prostě drapákem nejde, tak se nasadí hydrofréza. Myslím si, že zakládání je jediná firma, která to tady má a měla. Mašina je to teda neskutečná. Jo, je vidět, že teď má kelinu zamčenou, tlačí to dolů, ale prostě je to po centimetru. To je scenérie. Drapák, ten vylezl z rýhy. Tady vlevo kobelko zbíhá armokoš. No. Říkám, s těma košema to je vždycky prostě zajímavá akce. Já radši stojím co nejdál od toho. Ta stěna je jedenkrát kotvená, protože výkop té budoucí jamy bude do hloubky až 9 metrů. Takže dole je to vetknuté do toho jílu nebo do té břidlice a tu horní část budu držet pramencové kotvy. Celou dobu se snažím natočit, ten drapák má uprostřed ještě další rozhrušovací zuby, kterýma vlastně zasekává tu horninu dole. Takže to nenabírá jenom těma zubama zvenku, co vidíte, ale uprostřed to má ještě další zuby, s kterýma vlastně, když to spoušťá dolů, tak rozrušuje ten materiál, který tam je. Ta vybetonovaná lamena s armokošem a na kraji jedená pažnica, tomu modrému se říká waterstop a ještě je tam tady něktážní trubka. A v momentě, kdy on vlastně vyhrabe tady tu lamelu, tak tady ta pažnice se odstraní, aby se to mohlo vlastně propojit. Ten gumový pásek tam zůstane a pažnice s novým páskem se dá zase na konec lamely. A tak se pokračuje krok po kroku dál. Je to tady, co jsem se bavil s mistrem, je tady 37 lamel, s tím, že se dělá
1 lamela denně. Jo, takže jeden den se vyhrabe a zároveň aj zabetonuje 1 lamela. Tempo krásné. Do 1 lamely jde nějakých 70-80 kubíků. Jo, teď to jde krásně vidět ty rozrušovací zuby. Jo, a ještě jsem vám špatně řekl u toho drapáku. To jsem se pak doptával, tak váží nějakých 18 tun. Takže teďka vlastně 18 tunama tam tlačí na ten jíl, co je dole. A postupně to ukusuje, uškrabuje. Vidím, že Volvo už se blíží, takže si tady na něho počkáme. Aspoň vidíte reálně jeden záběr drapáku, jak dlouho to trvá. Chvilku vám o toho nebudu kecat, užijte si ty stroje. Tady přede mnou je výradica, tam přitéká, tady to máme, ta suspenze, teďka když jí tam má dost, tak to samozřejmě vytrné cestně zbytečně neplýtvá. Teďka už se drapák dostal do takové hlubky, že už není ani vidět. Toto já obdivuju toho strojníka, že už prostě dokáže s tím nějak dělat i pod hladinu té suspenze. Když přece jenom na začátku videa jste to viděli, celý drapák byl nahoře, krásně viděl na to, co ty čelísti dělají. Teďka to ponaří dolů a dělá to asi už prostě na základě zkušeností. Když ho sleduju, tak on se teďka dívá jenom na ty lana, co to dělá, a podle toho zavírá, otvírá ty čelistí, na to je to nahoru dolů, jako toto jsou to borci ti chlapi. Teďka má to ještě starýma. Úplně tam nechci vozit k němu, přece jenom je to obrovská věc. Mám k tomu respekt, tak to vám to řeknu. Takhle čisto tady řádí, tyjo. Teď mu to vychází pěkně, než to doveze na skládku. Vrátí se a drapák zrovna jede ze země. Také má to vysypávání, jestli mě neodjede. No, krásný záběr. A zase rychle na bok. Práce je to zajímavá, no. Já už teďka samozřejmě dělám úplně jiném oboru, ale na rovinu vám řeknu, pořád mě to láká, pořád na ty časy vzpomínám. Chlapi tam zrovna armakují osazený, teďka tam zrovna dává
pažnicu na druhé straně. To je totiž středová nebo začínající lamela, takže pažnice s waterstopem musí být z obou stran. No a po obědě už je pojednaný beton. No jak já říkal, betonáž trvá nějaké 3 hodiny, jo? Nesmí se to zastavit. Ta betonáž je prostě kontinuální. Přes sypákové růry. V podstatě, jak když se betonuje pilota. To už jste v mém videu. Když to bylo, myslím, díl 2, jak jsem točil tu Firestu na tunelu, tak ten princip betonáže je úplně stejný. Nechá to okapat a bude vysypávat. Ten zvuk toho stroju, to je bomba. Obrovská mašina. Tak jsem to nestihl, škoda. Chlapi už mají dovrtané, u nás je sozí na zemi, vrtačka teďka pokládá kelinu. Já jsem chtěl, nebo doufal jsem, aby to vyšlo, takže vrtačka i s drapákem budu dělat někde vedle sebe, což se tady dělo. Bohužel mě to nikdy úplně časově nevyšlo, ale aspoň máte představu, co se tady děje. Ta vrtačka není samozřejmě s drapákem na každé stavbě. Bylo to tady hlavně kvůli té geologii. A myslím si, že to vyšlo jako pěkně. Dobrý, ne? Co říkáte? Jsme na konci. Snad jste si sledování dnešního videa užili. Jestli vás něco zajímalo, klasicky komentujte, jestli se vám video líbilo, lajkujte, sdílejte, ať se to dostane i mezi další stavitele. No a co říct na závěr? Mějte se dobře, ať to fičí z pohraničí.